Nesmíš. Nose. Jo, když už potom má pes chodí u nohy, není nic jednoduššího než dělat. Tady. Otočím. Stůj. Otočím. Sedni. Projdu kolem psa, půjdu, otočím. Tak, hezky. Otočím. Otočím. Otočím, pouze psem. Pes jde podle vás. A když prostě budu sprintovat, tak budu sprintovat. Když se budu plazit, tak přejeme vedle s krokem. Další. Jdeme, vždycky jak budeme pojít. Poslední další se zavazuje a natahujeme to furt ten salon až k tunelu. Tak, nebo no. Tak je hodně. Se to nenapadá. Tak, To musí hezky. být Tak je hodně. Věřím tomu, že jde. Tak je hodně. Tak, Zůstaň. to je ono. To je ono. Tak je hodně. Výborně. Zůstaň. Jo, už ty psy chodí u té nohy, už vás nervou, už tady všichni jdete úplně v klidu. Tak, zastavím. Když stojíte s tím psem a víte, že budete ještě chvíli stát, tak jdu, lehni, sedni, taky urnej, otočím se, jste na fleku, cvičte. Furt cvičíme, když toho psa nebaví sedět, tak ho položím, tam mu lehni, nebo se točím na tom místě, když to je přece jedno. Jo, pokračujte dál za tunel ještě, jo? Jo, a když stojíte na místě...